Nové iPhony konečně s USB-C, Sony představil nástupce Xperia 1, působivý Vivo Apex jen koncept, Huawei představil inovovaný Mate XS, Amerika dá miliardu dolarů na výměnu infrastruktury Huawei a představeny byly také nové Honor 9 X Pro a View 30. To a další novinky se dozvíte samozřejmě, jako vždycky v dnešním díle Hurá News, který sponzoruje značka Niceboy, výrobce True Wireless sluchátek HivePods 2 s Bluetooth 5.0 a výdrží až 35 hodin na jedno nabití. Ahoj, já jsem Petr Hudec a vítám vás u dalšího dílu Hurá News. Dlouho se spekulovalo, jak se bude jmenovat nástupce Xperia 1, až jsme se konečně dočkali. Nová Xperia 1 Mark II přebírá své označení z divize fotoaparátů nebo třeba oblíbených sluchátek. Důležitější ovšem je, že všechno dobré zůstalo a to, co bylo původní Xperia vyčítáno, bylo výrazně vylepšeno. Ano, narážím na kapacitu baterie, která už je konečně 4000 a v kombinaci se všemi power managementy bychom se konečně mohli dočkat opravdu dobré výdrže. 4K displej s poměrem stran 21:9 je zůstal zachována, i když rozlišení není 90 nebo 120 Hz, pomalu se objevující u vlajkových telefonů, pořád je Sony jediné, které 4K displej nabízí a tak bude nová jednička asi dobrá konkurence pro Samsung série S20. Teda až na tu cenu, která byla stanovena na 31 tisíc a i když jsem se tohle dozvěděl, chvíli jsem nevěřil svým očím. Sony to bude mít nejspíš z prodeje hodně těžké, byť výbava je prvotřídní. Snapdragon 865 s podporou 5G doplňuje 8 GB RAM a 256 GB úložiště, kombinovaná odolnost IP65, IP68 a trojice 12 megapixů foťáků, laděných přímo divizí Alpha, není také vůbec k zahození. Dostupnost je bohužel vzhledem ke koronaviru neznámá a spíš počítejte s dodávkami na přelomu jara a léta. To hned dvojnásobnou cenu za svoji novinku si bude žádat Huawei, který v Barceloně představil svůj inovovaný Mate XS. Huawei tvrdí, že jejich displej je přepracovaný a odolnější a že vydrží víc než u předchozího modelu. No, po zkušenostech se škrábáním u Samsungu a mnoha vašich komentářích o tom, že jen blázen věří, že ohebný displej bude odolný, budou tyto informace spíš jen zbožné přání marketérů než realita. V každém případě hnacím motorem je Kirin 990 s podporou 5G sítí, 8 GB RAM a 512 GB úložiště se postará o plynulý chod, o čemž rozhodně nemám pochyb. 40-megapixový hlavní foťák se světelností f1.8 ještě doplní 8-megapixový teleobjektiv a 16-megapixové šíro. Operační systém je samozřejmě Android, ovšem bez Google služeb a zákazník, který si onen telefon koupí, musí počítat s tím, že aplikací typu Spotify, Netflix, Facebook, Instagram, cokoliv od Microsoftu, iDOS, aplikací od českých bank se prostě v takovém telefonu nedočká. A tak za 60 tisíc, kolik si Huawei za Mate X žádá, bude mít doma spíš hezký rámeček na obrázky s funkcí telefonování než plnohodnotný smartphone. U Huawei ještě chviličku zůstaneme. Huawei se tento týden nechal slyšet, že jeho App Gallery je třetím největším obchodem s aplikacemi na světě, no a věří, že tím naláká vývojáři aplikací na svých 400 milionů uživatelů měsíčně. Aby ukázal Huawei, že to myslí se svým obchodem vážně, slibuje investovat do celkového zatraktivnění obchodu 1 miliardu dolarů. Stejnou 1 miliardu dolarů ale plánuje také Donald Trump investovat do toho, aby dostal infrastrukturu Huawei ze svých amerických sítí. Důležité je však podotknout, že o něch 400 milionů uživatelů je vesměs pouze v Číně, kde místní komunistický systém zakazuje používání služeb Google, no a těmto uživatelům tak nic jiného nezbývá. U nás by telefony z Huawei Mobile Services měly dorazit na sklonku jara a léta, avšak právě bez oblíbeného obchodu s aplikacemi Google Play. A jak už jsem říkal, v App Gallery nic, co jsme zvyklí u nás používat, snad kromě Twitteru nenalezneme. Rýsuje se však jedna jiskřička na obzoru a tím je Google, který požádal americkou vládu o výjimku pro obchodování s Huawei. Vzhledem k tomu, že je to ovšem jedna z největších amerických pák na Čínu, nikdo nepředpokládá, že by Google onu výjimku dostal, byť bychom to jistě všichni přáli. Od té doby, co se Huawei potýká v problémech, se totiž konkurenční boj stlačující ceny dolů tak nějak vytratil a to je škoda. Slovo Evropská unie u mnoho českých občanů bráno jako sprostá nadávka. Není divu. Pozitiva nejsou zajímavá a tak místní média víceméně šíří pouze to, co nám zase ta zlá EU nakázala.
Tentokrát se ovšem blízklo aspoň pro někoho na lepší časy. Evropskou komisí totiž hladce prošlo nařízení, podle kterého by do praxe měla být uvedena povinnost výrobců dodávat veškerá svá zařízení s USB-C konektory. Tomuto nařízení se budou muset podřídit všichni výrobci, kteří chtějí na území EU prodávat své produkty, tím pádem i Apple se svými iPhony. Konečně si tak budete moct dobít svůj iPhone i kabelem od MacBooku. Otázkou však je, jestli se nešlo s kanónem na vrabce, protože u Apple je USB-C už letos očekávání a ostatní výrobci pomalu následují. Trh tak pravděpodobně produkty bez USB-C stejně brzo zatratí. Abych ale tu EU úplně tak nepřechválil. Druhou věcí, o které se uvažuje, by mělo být povinnost umožnit majitelům mobilních telefonů vyměnit své pomocí baterii svého zařízení. To je na jednu stranu chválihodné řešení, uvědomme si však, že hlavním důvodem nevyměnitelné baterie v mobilu je potřeba utěsnit zařízení tak, aby bylo odolné proti vniknutí kapalin. To je asi zřejmě, někomu to v Bruselu asi prostě nedošlo. Zajímavá čísla o prodejnosti mobilních telefonů přitekla od firmy Counterpoint Research. Ta spočítala celosvětové prodeje mobilních telefonů. Na prvních dvou příčkách se drží Apple s iPhonem 10R následovaný iPhonem 11. Třetí a čtvrté místo patří Samsungu A50 a A10 následovaným Oppo 5 a tak dále a tak dále. Společnost Apple je jediná, která má v nejprodávanější desíce na světě celé své portfolio a jako jediná má v top desíce telefon nad 10 000 korun. Výsledky statistik jsou každopádně jen otiskem jejich zadání. Další zajímavá statistika přišla z Jižní Koreje, domovské základny Samsungu. Navzdory tomu, jak nás tato společnost každým rokem ujišťuje, jaký čísla prodejů vlajkových lodí jsou rok od roku lepší a lepší, opak je asi pravdou. Pokud porovnáme první dny prodejů, S8 se prodalo 260 tisíc, S9 180 tisíc, u S10 to bylo už jen 140 tisíc, no a u S20 to je pád o 50% na pouhých 70 tisíc kusů, což se úplně rozchází s tím, co Samsung předpokládal. Jistý vliv na to může mít určitě probíhající epidemie koronaviru, ale asi to nebude mít vliv na 50% propad. Tento jeho korejský výrobce padá celosvětově, s největším propadem v Číně, kde se postupně jeho tržní podíl smrštil až pod 1%. Na dalším velkém trhu v USA odepsal během jednoho roku 8%, na jedinou baštou, kromě domácího trhu, je tak Evropa a Střední východ. Honor představil dva nové telefony, Honor View 30 Pro s předpokládanou cenou kolem 15 000 a Honor 9 X Pro, jehož cena bude zhruba poloviční. První jmenovaný je vybaven Kirinem 990 s podporou 5G, 8 GB RAM, 256 GB úložištěm a 6,7 palce Full HD plus IPS displejem a 4000 baterkou. Nejzajímavější asi bude z pohledu foťáků na zádech hlavní 40 megapixelový senzor se světelností f1.6 a optickou stabilizací a zdá se, že minimálně z pohledu fotek se rozhodně bude na co těšit. Honor 9 X Pro poté přinese slabší Kirin 810 s 6 GB RAM, ovšem 256 GB úložištěm bude i v tomhle modelu. Hlavní foťák se 48 megapixelovým senzorem se světelností 1.8 vypadá celkem slibně. Být tam ty Google služby, byly by to celkem hodně slušně našláplé modely. Jak se budou prodávat? Uvidíme. Vivo Apex je zatím nejpůsobivějším telefonem roku 2020, který má ovšem jeden malý háček. Zatím se jedná pouze o koncept. I tak se ovšem můžete kochat krásným 6,45 palců Full HD plus OLED displejem, který je tak zahnutý, že vede až kousek na zadní stranu. Působivost je ovšem jedna věc, druhá použitelnost ohledem na nechtěné dotyky při držení. Displejem to ovšem nekončí, za všechny superlativní funkce zmíním ještě jednu a tou je 48 megapixelový hlavní foťák s gimbalovou stabilizací, která by údajně měla být asi o 200% lepší než je standardní optická. Jestli vám tento koncept zajímá, mrkněte schválně na techarena.cz, kde si můžete počíst o tomhle telefonu až. Z futuristických technologií ovšem zpátky na zem a rovnou do doby před vynálezy jakýchkoliv mikroprocesorů a tak dále. Rozhodli jsme se pro vás udělat týdenní projekt s názvem Týden bez technologií a já jsem samozřejmě tím pokusným králíkem. Na celý jeden týden, počínaje dnešním dnem, se tak odstřihnu od veškerých technologií, o kterých budu vědět, že nějakým způsobem používají integrované obvody, mikroprocesory a podobně. A jako jediná věc, kterou budu moct používat, je fotoaparát Sony Alpha 6600, kterým budu celý týden celou situaci dokumentovat. Jestli vás tedy zajímá, jaké je to vrátit se do doby těsně po druhé světové válce, naskočte se mnou na palubu a schválně zkuste aspoň na
jakýkoliv jeden den z příštího týdne se všeho vyvarovat. Jestli má tedy někdo z vás potřebu se mnou spojit, můžete poslat dopis Českou poštou po Holubovi, nebo mě najdete zítra, to znamená v pondělí ve 3 odpoledne v Praze na náplavce Krmidla Budě. Kdybyste se chtěli přidat nebo mi osobně přidat váš komentář k dnešnímu videu, klidně můžete. Jen těm labutím vemte místo pečiva raději salát, mají to prý asi radši. Díky moc za sledování dnešního hrání, těším se, že se uvidíme spolu možná na náplavce, možná za týden u dalšího videa. Já teď všechno vypínám a čau.